neměli. No dobře, no to je čo. To si děláme z výboru. No špat. Jdem za pojdem. Čas! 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 Vy tady hráli minule nějak, víš? Jak hráli? Za dva.
Dobře, to má. Výborně, Jose! Dobře, už jich hrajem! Kluci, vole! Ty to! Čas, páš! Výborně, pojď vátníku! Hráči! Nevyšlejí, říká.
Pán Bůh to vidí. A stačí vám prozvonit, víš, já už mi přijít, ty vole. Jsme po akci, jak vám něco řekl. Bacha, Míšo, za toho umřel pes. Máš, máš? Ty vole. Tam nikdo? Ve vsi je holky někdo. Kde se tam tam... Ta bronz. Jsem tam mrtá ve vsi, ty vole. Já jsem před dvou vrchu. Braně ty cíci. Jde po tam, jde, co chci? Ty vole, bacha! Poděkujte, Matýte, a mě. Úplně volné, už pracuje, přihraje, kopne. A zase ale, a zase jdu dva. Já včera podělala,
Krutě na dálnici. Zase volné, kole. Tam může skákat kolka na dálnici. Když v Brně nevím, on je tam za tí krutě. Na městě. Žeň ho. Pojď, pojď, pojď. No. Uje, horko. Černou? Ale nebo na goši. Ty vole, nikdo, oni jsou vysoký. Oni jsou černou. Dobře, dobře. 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 Dobře, chci tak koupit houštinou a to tam tahli, ty a říkal, to je statečný. Já to nechal toho člověka, to zeberu šamot a tam to rozměru. Mám nové dřívy, osoukli. Víte se s tím, co chcete, víte. Já se s tím rve, ty vole, takovou dálku někam. Já jdem! A je sám. On je tam sám a tady čekaj, no. To tam, bratku, dej, ale! To tam dej, už to tam dej! Nemůžeš to vezmeš do kasy sám, ty? Ty máš ještě, ty? Jako pražma, říká. Brána musí ty jít. Ale ty hra tam dívně, tak taková, říkám. Vyšel jsem, vyšel jsem. Říkal, že příští týden, jak jsou ty svátky, že to dá na celý týden. To je to písko, roce. Něco to, ano, Johanka už asi bude říct, nebo ne. Má šatku. Vyslyším. Já musím jít tam do toho jít. Jo! Důraz, kurva, tam musí mít nějaké. No konečně trochu důrazu a hned to dá. Tak kopej takhle. Já jsem já už taky nemám. Víš to? Vidíte tu kartu! To bych se ještě potkal. Pojďte, už nehrajou, pojďte do ní. Nejhezčí pár z táborska. No, vlastně. No, oni hrajou jako ne. Kdová prava test? Ten jo, dej napít. Jež to vylejš, ještě to kukla od Donáty fotky. Ne, chytne. Písal. Pojď sem. Ty vole, paka!
Právě do sebe ještě uchali oba. Brat, velký comeback. To je vrova. A technický soveslovy. Velký návrat, jo! To abych si pomalinku vyjazila do města do lekárny. Já už to Cože? Co?